Krásný nedělní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mí drazí Slované. Moc vás všechny vítám dneska z bunkru, tady zpěv ptáků uslyšíte, tak to bude trošku taky příjemnější, u večerních zpráv. Přátelé, jdeme na to, protože když člověk by si řekl víkend, těch zpráv bude po skrovnu, tak jich je poměrně dost. Začneme samozřejmě v zemi zaslíbené. Palte kam chcete, říká Velká Británie. Povolila Ukrajině útočit i na území Ruské federace se svými raketami, které jim dodala. Ovšem Spojené státy americké se k tomu odmítají přidat. No, aniž by se Spojené státy americké k tomu jakkoliv přidávaly nebo nepřidávaly, tak ty jejich rakety s doletem zhruba 300 kilometrů pálí na Krym. Takže už to Ukrajinci dělají. Do toho jste určitě slyšeli, přátelé, že se vzbouřil pluk, dneska už bych si troufal říci spíše brigáda Azov, a není na tom vůbec nic zvláštního, protože tyhle ty ne polofašistické, oni jsou to fašistické, neonacistické skupiny, se bouřily hned po roce 2014, když je ministerstvo vnitra zřídilo, a tehdy to byly tři prapory zhruba, tak čemu se diví? To je to, co já tady říkám celou dobu a z čeho mám opravdu velký strach, že ti Ukrajinci nakonec budou na nás naštvaní a otočí ty zbraně proti nám. To znamená, co mám informace i od některých lidí z východu, tak odmítají plnit rozkazy, velení a jsou takovou samostatnou jednotkou. Takže uvidíme, jak tohleto celé ještě dopadne. Reaguje Lotyšsko a připravuje se na nejhorší scénář. Počítají s útokem Ruské federace na pobaltské státy, opevňuje hranice a samozřejmě my dobře víme, že se tam každou chvíli pořádá nějaké cvičení. Já si myslím, že tento strach není na místě, protože Ruské federaci skutečně nejde o pobaltské státy, tak jako tomu bylo před 80 lety, ale jde jim o Ukrajinu a o tu část, kde si myslím, že teda jako už se není v podstatě o čem bavit, přátelé, jak vidíte, ani na to nemám slov. Do toho KLDR zásobuje Kreml zbraněmi, což není nic nového. A pozor, přátelé, rozvědka zjistila, že ty západní čipy sežene až směšně rychle a dělá to právě přes KLDR. Takže tady vidíme zaostalá země, ne, by člověk řekl, a přitom jsou schopní sehnat prakticky cokoliv. Ten výměnný obchod u nich perfektně funguje. Ono na to také reagovalo OSN tím, že vlastně zastavilo nebo vydalo rezoluci proti jaderným zbraním v kosmu. Četl jsem o tom takový docela zajímavý článek, že v případě jaderného výbuchu by to vyplo všechny satelity na oběžné dráze zhruba na rok. Jo. To je konec jako civilizace v podstatě, protože na to jako neumíme reagovat adekvátně v podstatě. Už jsme si tak zvykli na internet a na GPS a tak dále. Dneska, když se podíváme na ty boje, tak ty se vůbec neobejdou bez dronů, no tak jako bez satelitu. Je těžko budou někam navádět. Naváděné střely Američané, co dodávají, tak ty jsou všechny přes GPSku v podstatě. Vyjma teda těch klasických granátometů. A já si jako osobně myslím, že tohle je jeden z dalších kroků, který by se mohl stát. Odboráři, to mě rozesmálo, svolali demonstraci proti zákoníku práce i důchodové reformě. Staronový předseda Středula. Takový panáček, přátelé, já to řeknu úplně otevřeně, já jim nevěřím ani jenom mezi očima tady těm lidem, protože to je ta jejich tripartita, kdy chodí na ty obědy a večeře s vládnoucí garniturou, chodí v drahých oblecích, berou 100 a více tisíc měsíčně a mají zastupovat dělníky, lidi, je to směšný, tomu snad nemůže nikdo věřit, takže omlouvám se všem odborářům, ale tady tomu já nevěřím, že se jim podaří něco změnit. Do ulic by skutečně museli vyjít všichni lidé. A když se člověk podívá na tu nespokojenost s vládou, kdy tady máme zase další průzkum
o tom, že pokud by byly předčasné volby, tak každý čtvrtý hlas propadne, protože ty malé strany by byly někde kolem 4,5%, tak jak se to stalo v minulých volbách. Přátelé, jako těch hlasů, pokud se nemýlím, propadlo zhruba 900 tisíc. Tady se jako vůbec nebavíme o žádném malém čísle, z toho byste poskládali v pohodě 20% nebo 18% partaj. Takže je třeba, aby ty malé strany se spojovaly, aby si přestali měřit pindíky klucí a domluvili se na tom, aby fungovaly. Jediná vlastně předsedkyně je tam z Trikolory paní Markéta, která se domluvila s SPD, jak vidíte, dá se domluvit, když člověk chce, musí každý ustoupit ze svých představ a ideálů a je potřeba se spojit proti téhleté chásce, která tam je, jinak nás, přátelé, úplně zničí. Jo. Tady mi rozesmála další zpráva. Jurečka, výpověď bez udání důvodů přes tlak ODS, já nedovolím. No, pane Jurečka, vy můžete dovolovat, nedovolovat, co chcete, na vás mají takovouhle složku. A v podstatě vás tím drží v šachu, takže tady se není o čem bavit. KDU ČSL na 2,5%, TOP 09 kolem 3%. Tyhle partaje vůbec nemají rozhodovat o tom, jak má vypadat Česká republika. To je prostě úplně šílený tohle, co se tady děje. Přátelé, napište mi na to svůj názor. To mě zajímá. Inaugurace Putina bude bez českého diplomata. Pojede až na Putinův soud, zní z Prahy. Já bych jenom k tomu dodal, že pokud se nemýlím, tak je odtud vypovězen ten náš diplomat, takže tuhle zprávu úplně jako nechápu, proč ji zveřejňují, jako celá ta zpráva je celkem vtipná. To je to, na Ukrajině se respektuje Volodymyr Zelenský, i když teďkon už nebude mít mandát. Vymlouvají se na válku, což bych chápal ve chvíli, kdyby ta válečná vřava se prohnala celou Ukrajinou, ale ve chvíli, kdy se válčí na 15%, tak nevidím důvod, proč by se neudělaly svobodné volby, ale Volodymyr Zelenský ví proč, protože by prohrál prakticky s každým. Jeho oblíbenost prudce klesla, není se čemu divit, lidi to nebaví, jsou unavení z války a umírají na obou dvou stranách barikády lidé. My chcimíři o nálepkování jako dezoláti a putinošmejdi tomu údajně nerozumíme a jako já čtu takové ty vtipné rádoby statusy jako táto, co si dělal, když Ukrajina krvácela, byl jsem na Václaváku. Jo. Tohle to teď si hodně mladých lidí dává a já si myslím, že to je úplně padlý na hlavu a je to směšný, je to dětinský. A bohužel v tomhletom, přátelé, žijeme a já teda nevidím v brzké době nějakou změnu. Nejsou lidé, už nejsou ani v politice. Ministři nerostou na stromech. To je odkaz na TOP 09 a jejich průšvih s navrhovaným ministrem, bývalým rektorem Tulejou. To bylo velice vtipné, musím říct, že to mě pobavilo. To ukázalo to, co tady říkám celou dobu, že v politice jsou lidé třetí a čtvrté kategorie. V podstatě to není vůbec žádná elita, to jsou jelita. My to vidíme, oni neumí jazyky, neumí se domlouvat, neumí diplomaci a tak dále. To Lipavský, ten se chtěl už koupat minulý rok na Krymu. Teď to víme, co tady oni předvádějí. Takže to, že nejsou politici, mě vůbec nepřekvapuje. Francie zakázala vstup britsko-palestinskému lékaři, který měl vystoupit v Senátu. No tak to mě také nepřekvapuje, vás asi také ne. Není se čemu divit. Tady se prostě jede jasně Izrael bez toho, aby se skutečně podívali reálně na to, co si o tom Izraelité myslí, protože 67%, pokud se nemýlím, Izraelitů nesouhlasí s tím, jakým způsobem Benjamin Netanyahu dělá politiku v pásmu Gazy a na západním břehu Jordánu, kde se jim začínají bouřit. Ono je taky třeba se uvědomit, že oni na to mají navázané stavební společnosti. Když se podíváte, jak je na tom teďkon Izrael, tak je na tom velice, velice špatně po ekonomické stránce. A pokud by tam nebyla obrovská podpora ze strany Spojených států amerických, tak v podstatě se není vůbec o čem bavit. Do toho další Gazu nám do toho netahejte. Eurovize zakázala palestinské vlajky. A proč tady teda mohou vlát ty žluto-modré hadry? To se ptám, jako přátelé, dokáže mi na tady to někdo odpovědět? Jak je to možné? My teďkon jako teď máme s Palestinci diplomatické styky, máme jejich zastoupení v Praze.
Takže proč bychom jako nemohli používat palestinské vlajky? Naopak, tohle podle mě vlajek vyvolá úplný opak. To není nenávist vůči Izraelcům. Já nemám vůbec žádnou nenávist vůči Izraelcům. Vy dobře víte, že já tady mám x desítek pořadů historických, kde všechno vysvětluji, kde odkazuji na knihy, přečítám z těch knih a tak dále, snažím se edukovat. A tohle mi přijde úplně prostě padlý na hlavu. To, že se černého uhlí jen tak nezbavíme, je dobře a na druhou stranu se není čemu divit, protože mezidobí, než se v Německu postaví plynové zdroje, musí někdo překlenout. Jsme přesvědčeni, že uhelné elektrárny jsou asi jediná alternativa, říká investiční manažer fondu JT. No tak tam se není o čem bavit, jako to tady zkoušeli už několikrát a jak to všechno dopadlo. Tak a ještě další věc, poslední. Problémy současného světa jsou řešitelné. Důkazem je prezident Salvadoru. Na konzervativním setkání ve Spojených státech amerických pronesl tento rok projev, který přesahuje hranice Salvadoru a je vzkazem pro celý svět a jeho řešení jsou aplikovatelná na každou zemi. Je to velmi inspirativní. Ano, naprosto s tím souhlasím. Já ještě tady do toho dám jednu takovou věc, kterou jsem si tady poznačil. To je bizarní. Jo. Migranti bez pasu mohou do Německa, ale nemůžou z něho, protože mají tam nový zákon na ochranu dat a oni třeba v těch telefonech mají X pasů a oni to nemohou použít, protože by je poškodili. Jo. GDPR a podobně. To je úplně prostě tady padlý na hlavu ten svět. Přátelé, já vám děkuji za normálnost na našem kanále. Děkuji vám za obrovskou odezvu, když jsem tady relaxačně střílel ze vzduchovky. Dneska bude další díl, protože jste si spousta lidí psali o to, abych dával i takovéhle záležitosti. Dneska jsem vám tady ukázal, jakým způsobem se také dá pomáhat a motivovat mladé lidi a tak dále. Je třeba se prostě zapojit, protože jinak to tady nedopadne dobře. Přátelé, mějte se krásně.